Ahoj, ahoj děti, já jsem Fa. A já jsem Mat. Dneska se spolu prosvědčíme počítání. Pate, vyber si čís nějakou kartičku. Děkuji, Mate. A mám 1, 2, 3, 4 balónky. Tak to dám ke čtyřce. A teď si vybereš ty, Mate. Já si vybírám a mám 1, 2, 3, 4, 5, 6 balónků. Tak hledám šestku. Tady je. Právě. Tak. A teď zas já. Tak si vybírej, Paté. 1, 2 balónky. Tak já to dám dvojce. Výborně, Mate. Děkuji. Vyber si. A já mám 1, 2, 3, 4, 5 balónků. Kde pak je ta pětka? Tady je. Teď ti to podržím, Mate. A vybírej. Teď mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 balónků. A tady je osmička. A já si vyberu 1, 2, 3 balónky a dám ho k číslu 3. Teď ti zase podržím, můžeš si vybírat. Tak já si vezmu tento a mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 balónků. A desítka je tady. Tak, teď si můžeš vybrat, Mate. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 balónků. A tady je devítka. Já ti to podržím, Mate. Tak. A já teď mám 1 balónek. Tak ho přiřadím k jedničce. A na mě už byla poslední karta a tam je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 balónků. Tak ji přiřadím k sedmičce. Tak jsme to zvládli. Děkujeme. Ahoj. Ahoj.